Ženy mají rády eskapády, proto má ulice 500 000 dílů. Každý se někam stěhuje, každý si leduje, každý něco sleduje, a to je s divákem průsečík cílů. Malý dům pod skálou má adresu nestálou, včera byl na skále a tak dále a tak dále. Malý dům pod skálou má adresu nestálou, včera byl na skále a tak dále a tak dále. A tak chlapi mají rádi sávan mládí, proto má snad 500 000 dílů, všechno je jako pohlazení, ne jako kotouč ohrazení, všichni jsou třemi oslazení, kočka slintá umazlení, no a v tom diváci nachází sílu. Malý dům pod skálou má adresu nestálou, včera byl na skále. Lidi mají rádi, když nevadí, proto má